Bucata non veniva per me. Ano, Dušan Kotlár mladší. A protože víme, pardon, a Patrik, ano, Kotlár. Ano, poděkování patří všem těmto muzikantům. A protože je měsíc bezpečnosti, tak mezi nás zavítal Červený kříž. A třeba i vám se něco může stát v životě. Jsou náhody, že se vám něco stane a nebudete vědět, jak na to. A od toho je Červený kříž, který nám poradí, jak s poraněným pracovat a co dělat. Jakou mu dát pomoc. Takže já poprosím Červený kříž. Co má paní? Dobrý den, dámy a pánové, dobrý den, děti. Já bych vás tady chtěla přivítat na tom vašem setkání. Moc se mi tady líbí, dívala jsem se na všechny ty vaše tanečky a poslouchala to zpívání. Rozhodně pro vás takovouhle zábavu nemám, ale myslím si, že to, co vám tady dnes povím, tak to pro vás bude taky určitě důležité. Řekneme si, co dělat s člověkem, když potkáte nějakého člověka, který bude ležet na zemi, bude v takzvaném bezvědomí. Může se nám to stát dnes i denně. Tady vidíte před ulici před Eurocentru a tam bude ležet na zemi nějaký člověk. Abyste věděli, co s tímhle člověkem máte dělat, tak já vám to teď předvedu. K tomu bezvědomému, k tomu postiženému, dalo by se říct. A jelikož nevíte, co je zač, a bojíte se takzvaně o své zdraví, tak přijdete od nohou. Měli byste mu mírně poklepat do nohou a zavolat na něj. To znamená, halo, paní, slečno, je tam něco, halo, slečno. Když uvidíte, že ten dotyčný člověk nereaguje, nekomunikuje, tak přijdete k němu. A poklepete mu na ramena, na záda. Nebudete na něho šlapat, nebudete ho obcházet, protože i vy jste povinni poskytnout první pomoc. Tak musíte vědět, co s tím člověkem udělat dál. Ležíme na břichu a je jasný, že já si ho nenechám na břichu, ale přetočím si ho na záda. Takže teď si slečnu přetočím na záda. Přetočila jsem si toho dotyčného na záda. Jde to úplně všemi způsoby. To znamená, když tam bude ležet dítě, je to úplně jednoduchý si ho přetočit. Když tam bude ležet dospělý člověk, i tak je jednoduchý si toho dospěláka přetočit. Co provedeme
takzvanou resuscitaci. To znamená, že ho musíme masírovat na srdci. Dýchání provedeme 3 způsoby. Pohled, poslech a pohmat. Poslech, to znamená, že si svým uchem poslechnu její pusy, jestli mi dýchá. Pohled, zároveň se dívám na hrudník, jestli se mi ten hrudník zvedá, jestli mi dýchá. A pohmat, pokud to necítím, dám si tam ruku, abych opravdu cítila, jestli mi ten dotyčný dýchá nebo nedýchá. V tomto případě můžete zjistit 2 věci. Od nového roku se to trošku změnilo. Buď můžete zjistit, že ten člověk nedýchá vůbec, anebo že má lapavé dechy. To znamená, že jenom tak jakoby polapává po tom dechu. Pokud nedýchá vůbec a má lapavé dechy, podíváme se mu do pusy a zahájíme masáž srdce. Pokud nám bude dýchat, jako v tomto případě slečna dýchá, tak se podíváme do pusy. Pusu musíme kontrolovat z důvodu toho, že by v ní mohl mít zvratky, žvejkačku, bonbon, cokoliv jiného v té puse. A aby jí to nezapadlo do krku. Podívali jsme se do pusy, zjistili jsme, že tam v té puse nic nemá. Pokud by tam něco měla, tak bych to musela bohužel vyčistit. Zakloníme hlavu a necháme otevřená ústa, pokud v té puse nebude nic mít. Nyní můžeme zavolat na záchrannou službu. Záchranná služba má telefonní číslo 155. Budeme volat na 155, řekneme, co se stalo, kde se stalo a hlavně, co s tím člověkem je. A buď si ji necháme v této poloze na zádech se zakloněnou hlavou, anebo potom si ji dáme do takzvané stabilizované polohy. Stabilizovaná poloha je poloha na boku, při které ten dotyčný člověk může zvracet nebo může mu něco vytékat z ní. A aby se nám neudusil, tak ho dáváme do té stabilizované polohy. Stabilizovaná poloha je tedy, jako jsem řekla, poloha na boku, kdy ten dotyčný člověk má zakloněnou hlavu a otevřená ústa. Otevřená ústa proto, aby z nich mohla vytékat nějaká ta tekutina, například zvratky. V této poloze bude ten dotyčný člověk čekat na příjezd záchranné služby. My nebudeme od něho utíkat, odcházet, počkáme tam s ním. Takže to byl případ, kdy nám ten dotyčný člověk dýchal. To znamená, že byl sice bezvědomý, nereagoval, nekomunikoval, ale dýchal nám. Teď nám může nastat případ druhý, kdy zjistím pohledem, poslechem a pohmatem, že ten dotyčný člověk nedýchá. Slečna nám nedýchá. Provedu kontrolu úst, jestli v nich něco není. A zakloním hlavu. Kontrola úst se provádí zase z důvodu zvratků, přítomnosti bonbonů, žvejkaček a tak dále. Záklon hlavy dělám proto, abych uvolnila dýchací cesty. Znova si poslechnu, jestli mi ten dotyčný člověk dýchá. On mi nedýchá, bohužel. Pokud zjistím, že je sice bezvědomý, ale nedýchá, to znamená, že není mu slyšet dech a má lapavé dechy, to znamená, že dělá tady tím způsobem prostě jakoby hejká, tak budeme provádět takzvanou resuscitaci. To znamená, na našem přístroji, na tom našem panáku, protože nemůžu masírovat normálně běžně
člověka, který žije nebo který má srdeční tep a dech. Pokud bych chtěla toho dotyčného člověka masírovat, to znamená, že mu budu provádět stlačování hrudníku. Musím si ho sléknout, opravdu sundat mu všechno. Tričko, mikinu, bundu i podprsenku ženské. Sundat bundu. Ten člověk mi leží na tvrdé podložce, na zemi. Já k němu přijdu, přikleknu. Slíknu si ho, najdu si spojnici, hrudní kosti, to je ta kost, co máme ve prostřed, co nám spojuje žebra a prsní bradavek a přímo ve prostřed hrudníku budu toho dotyčného masírovat. Masírujeme ho hranou dlaně. Takže si toho dotyčného člověka přisunu, dám si na něho hranu dlaně, druhou ruku si dám na něj. Můžu si propít prsty, nemusím. A začnu stlačovat, začnu ho masírovat. Tak a teď jak hluboko toho dotyčného budeme masírovat. Záleží vždycky na tom, jak ten člověk vypadá. Pokud budu masírovat hubenýho člověka nebo dítě, tak budu provádět malý stlačování, nebudu tak do hloubky. Pokud budu masírovat středně stavěného člověka, budu provádět tu masáž trošku hloubš, a pokud budu masírovat trošku obéznějšího člověka, nebo člověka, který má vypracované svaly, tak musím zabrat, jinak bych ho nepromáčkla. No a dneska už je taková doba, kdy toho dotyčného člověka nemusíte do něho dýchat. Vy můžete provádět masáž srdce, ano, to musíte, ale už do něho nemusíte dýchat. Takže nepotřebujete žádný roušky, žádný masky, nic takového. Takže já vám předvedu teď, jak ta masáž srdce vypadá. Budete toho dotyčného člověka masírovat do příjezdu záchranné služby. Abyste se neodrovnali ještě dřív, než to záchranka přijede, tak ho budete masírovat přibližně 100 stlačení do minuty. To znamená ani ne pomalu, ani ne rychle. Jo, asi tak, jak jsem vám to teď nyní ukazovala. Pokud se náhodou stane, že vy jako zachránce už nemůžete a potřebujete si odpočinout nebo potřebujete si vydechnout, přestanu masírovat, se vydechám, ale ne, že si budu zakouřit a vypít kafe, ale zůstanu toho člověka, vydechám, proklepu si ruce a budeme pokračovat dál, až do příjezdu záchranné služby. Když jste dva zachránci, tak se střídáte. Jeden masíruje chvilku, potom masíruje druhou chvilku, zase ten další. Takhle se chováte ke člověku, který teda nedýchá, tak ho musíte masírovat. Pokud se náhodou stane, že ten dotyčný člověk při té masáži srdce, že ho oživíte, to znamená, že ho dělá takový obranný reflex, že najednou se cukne nebo vám tam dá ruku na ten hrudník. To znamená, že jste ho oživili, poslechnu si, jestli dýchá, zase těma 3P, pohled, poslech, pohmat a dám ho zase zpátky do stabilizované polohy a pořád čekám na příjezd záchranné služby, která už je přivolaná. A ještě teda bychom neměli zapomínat, že to telefonní číslo je 155, nebo eventuálně můžete volat na číslo 112, ale radši volejte na 155, když se někomu něco stane. Takže tímhle tím člověkem postupujete při záchraně bezvědomého. Tak to je asi tak nějak všechno, co jsme vám tady dneska chtěli ukázat. Tak já vám moc děkuji za pozornost. Doufám, že jste se aspoň trošku přiučili, a když ne, takže jste si zapamatovali aspoň to telefonní číslo. Mějte se hezky a jsem zábavu vám. Ano, já to vám taky, děkuji a pomocníkovi. Viděli jsme, jak zachraňovat jeden druhého a teď bude následovat opět hudba a to poprosím
Nikovce. Hop!